Milé kolegyně, milí kolegové, dámy a pánové, vítám vás na dnešní přednášce, kterou jsem nazval Tak šíří se to kapénkami nebo aerosolem a není to jedno. A vy tušíte, že budu během té přednášky mluvit o té současné globální pandemii COVID-19. Ti z vás, kteří to sledujete víc, tak víte, že v současné době celosvětově je zaznamenaných přes 50 milionů případů nákazy ve 215 zemích a teritoriích světa, takže to skutečně je globální věc. Počet úmrtí k 7. listopadu, to bylo teď nějak o víkendu, bylo kolem 1,25 milionu celosvětově. Zdroj, z kterého jsem čerpal, byla webová stránka Worldometer, která tahle ta čísla aktualizuje. Když se nejdřív trošku řekneme o názvosloví, tak ten virus se jmenuje SARS-CoV-2, protože patří do třídy koronavirů a ta zkratka SARS se vyšla z anglického Severe Acute Respiratory Syndrome, tedy vážný syndrom nějakého poškození dýchacích cest. A to onemocnění přenášené tímto konkrétním virem se nazývá COVID-19, anglického coronavirus disease. A 19 tam je, protože byla ta nákaza prvně zaznamenána v roce 2019. Teď se dostaneme k tomu, čemu říkám zrádní asymptomatičtí přenašeči. Na tomhle tom onemocnění je nepříjemné, že na rozdíl od předchozích koronavirů, které tady byly v roce 2003, virus SARS-CoV-1 a asi o 8 let nebo 9 let později virus MERS-CoV, tak pro ně bylo typické, že přenášeli tu nákazu lidé, kteří už měli nějaké příznaky. Na rozdíl od těchto dvou onemocnění u toho viru SARS-CoV-2, který je v tom posledním sloupečku napravo, toto onemocnění šíří osoby, které ještě žádné příznaky nepociťují, s tím, že od nakažení do nástupu příznaku může být 2 až 14 dní, s tím, že medián nebo taková jaká střední hodnota inkubační doby je kolem 5 dnů. Ještě další nepříjemnost je spojená, že ten virus je nejvíc nakažlivý 1 až 2 dny před nástupem těch příznaků. To je ten presymptomatický přenos. A ještě potom ten člověk nakazlivý nějakou dobu potom, ale maximálně nakažlivost je skutečně, říká se, kolem 36 hodin předtím, než ten člověk začne vnímat, že se s ním něco nestandardního děje. A k tomu ještě přistupuje přenos od osob, které žádné příznaky nemají. Když jsem byl malý, říkalo se jim bacilosy, či to jsou lidé, kteří mají to onemocnění v těle, vylučují virus, šíří ho, nakažují jiné osoby, ale sami žádné příznaky nepociťují. Těm se říká asymptomatické osoby. A podle odhadů 15 až 45% přenosů je od osob, které žádné příznaky nemají. Takže to jsou dvě charakteristiky tohoto viru, které ho trochu odlišují od jiných respiračních patogenů a které jsou příčinou té poměrně vysoké nakažlivosti a toho, že je obtížné tu nákazu zpomalit. Protože když člověk má příznaky, tak má sklon se držet trochu zpátky a nebýt tolik v kontaktu s jinými lidmi, ale pokud žádné příznaky nemáme, přirozeně si myslíme, že nemůžeme tím nikomu ublížit. A to je to, co tenhle virus je v tomhle právě zrádný. Další téma, kterým se chci krátce zabývat, je, jak překonat sráz na infekční křivce, a hned vysvětlím, co tím mám na mysli. A tady dole na dalším obrázku je křivka odezvy na inkasovanou dávku viru. A na té křivce ta křivka vypadá tak, že na spodní ose je počet částic, které obsahují ty viriony jednotlivé, a na té svislé ose
je pravděpodobnost, že dojde u toho člověka k nástupu nákazy, že tedy se nakazí, že ta nemoc u něj propukne. A to pro každý respirační patogen je odlišné, tedy tady to je, se to týká virů, ale i u jiných typů respiračních nákaz bakteriálních máme takovéto křivky. Ta křivka má charakteristický tvar v tom, že nějakou dobu se jakoby neděje nic, že je malá pravděpodobnost, že se někdo nakazí. Potom je bod, který se jmenuje ID50, což je jakási 50% infekční dávka. To znamená, při tomto množství částic inkasovaných se 50% osob nakazí a je tedy potenciálně přenašečem další onemocnění. A pro tento konkrétní virus SARS-CoV-2 zatím nemáme žádné experimentální studie na lidech, respektive tohle platilo, tohle moje tvrzení někdy na konci září, možná se od té doby ještě nějaká práce v tomhle objevila. Zatím jsou detailní studie na syrských křečcích, na kterých se tyhle ty věci testují, kromě jiných zvířecích modelů. A tato studie ukázaly, že při přenosu 1000 virionů toho viru SARS-CoV-2 je 100% pravděpodobnost nákazy. Tam už všichni ti pokusní křečkové, na rozdíl od toho, té kontrolní skupiny, byli nakaženi. Se trošku napiju čaje, aby se mi lépe mluvilo. A takže bylo konstatováno, že tedy tisíc dávek toho virionu, nebo tisíc virionu, je prostě s jistotou hodnota, která je vyšší než ta 50% infekční dávka. Výsledek vychází podobně jako pro ten virus SARS-CoV-1. A protože u viru SARS-CoV-1 už víme, jak to je u lidí, tam víme, že to ID50 je někde řádově kolem toho tisíce, tak podobně u tohoto viru SARS-CoV-2 můžeme očekávat, že také to množství virionů, které musíme dostat do těla, aby se něco stalo pravděpodobně, tak bude řádově v tisících. Nejsou to tedy jednotky, nestačí, když mám přiletí jeden virion a vy ho dechnete, ani nestačí desítky, ani stovky, potřebujete dostat poctivý 1000 virionů, abyste měli nějakou šanci, že ta na nákaza propukne. Tak to je dobré vědět, že protože jsou onemocnění, kde vám stačí chytit jeden ten virus a prostě je to smrtelné. Tak, teďka se budeme zabývat způsobem přenosu toho viru a ukážeme, že existují určité spory ve vědecké obci a pokusíme se dojít k nějakému rozuzlení těch rozporů. Oni jsou historické, protože jsou nějaké zkušenosti s respiračními patogeny jinými už v minulosti a když tenhle virus nastoupil, tak se očekávalo, že se bude chovat nějak podobně, takže se říkalo, tohle to je prosím převzaté z přednášky doktora Antonio Fauciho, amerického epidemiologa, který na semináři na konci srpna říká, že ten přenos je buď, když jsou lidé nablízko, v blízkém kontaktu, po nějakou dobu dostatečnou, nebo přenos aerosoly částicemi, že je možný, případně, že je možný přenos přes infikované povrchy. Ten virus byl nalezen i v dalších tělních tekutinách nebo materiálech, ale význam těchto dalších přenosů není znám nebo potvrzen a také se ukazuje, že zvířata, včetně domácích, nejsou významným hlavním zdrojem přenosu infekce na člověka. Tady zase další podobné tvrzení od amerického CDC, tedy Centra pro kontrolu onemocnění, reprezentované v tomto případě přednášku doktora Butlera z tohoto pracoviště, tak tam se konstatovalo, že virus se šíří lépe než chřipka, to je způsobené tím presymptomatickým a asymptomatickým přenosem. Šíří se hlavně tedy mezi osobami pomocí respiračních kapének, které, když člověk kašle, kýchá nebo mluví, tak mohou přistávat jak na tváři, na nose, ústech, na očích. Nebo se může šířit jinými cestami, může být unášen vzduchem jako aerosolová částice, případně dotykem, když se osoba dotkne povrchu předmětu, na kterém nějaká ta kapénka nebo její zbytek je a potom to přenést
rukou na ústa, nos nebo oči. Takže ty kapénky, když jsme podali kapénky aerosol, tak ty kapénky se chovají jako jakési projektily, které střílíme na osoby v naší blízkosti. Zatímco ten aerosol je, že tedy menší částice poletují vzduchem a jak si náhodně je různé osoby mohou vdechnout. Na dalším obrázku jsou tady shrnuté všechny ty možné přenosy. Přímý kontakt, když třeba jeden má nakažené infikované ruce, druhý mu podá ruku, přenese se to přes to podání ruky nepřímo, přes nějaký předmět, jako kdyby si tady ty děti na obrázku hrály a na míči by byly nějaké viriony ve vysušených kapénkách a jedno dítě by se dotklo toho míče, které nakazilo to druhé. Další možnost dole na levu tedy je ten spray, to znamená velké kapénky, které střílíme navzájem po sobě, například když mluvíme, a napravo dole jsou aerosolové částice, tedy ty vysušené malé objekty, které poletují vzduchem a čas od času nějaké z nich nadechneme. Kdybychom se podívali do epidemiologických učebnic, tak tam jsou definice, které začaly koncem 19. století u německých studií tuberkulózy a později ve 30. letech 20. století Wells a další potom nadefinovali, že kapénky podle epidemiologů jsou větší než 5 mikrometrů a že doletí maximálně 2 metry. Od toho se převzala ta vzdálenost 2 metrů, zatímco aerosolové částice jsou menší než 5 mikrometrů a jsou nesené vzduchem na větší vzdálenost. Ovšem tohleto tvrzení, že kapénky jsou větší než 5 mikrometrů a aerosol menší, tak původ toho tvrzení je, řekněme, nejasný, protože už tehdy existovaly experimenty, které s tím byly v rozporu a je to také v rozporu se současnými znalostmi aerosolové vědy. Je smutné, že tohle ta definice převzatá někdy z těch 30. let dlouho bránila správnému pochopení způsobu přenosu tohoto našeho viru. Když tedy se podíváme ještě jednou na to, jak se přenáší, a to může být mezi osobami, může to být mezi nějakými těmi morčaty nebo jinými zvířátky, teoreticky, tak v mnoha studiích pozorujeme, že došlo k přenosu nákazy z jednoho toho jedince na druhého, ale nevíme, kterým mechanismem. Jestli to bylo tedy tím, že si podali ruce, nebo že jeden to měl na nějakém povrchu nějakého předmětu a podal mu ten předmět třeba, nebo jestli to na sebe naprskali tím sprejem, těmi kapénkami velkými, anebo jestli to bylo tím aerosolem. A o tomhle tom se teďka vedla, dejme tomu půl roku od toho března, debata v odborných kruzích a už můžeme pomalu dokonvergovat nějakým závěrům. A soustředíme se teď na ty dominantní cesty, protože my víme, že ten virus SARS-CoV-2 je respirační a cílový orgán klíčový jsou plíce. To znamená, že nás zajímá hlavně to, co letí vzduchem. Ono se také ty ostatní cesty přenosu přes ty povrchy příliš neprokázaly. A dnes tedy se předpokládá, že klíčovými cestami přenosu jsou ty cesty, kdy něco letí vzduchem a ta druhá osoba inkasuje to tedy ze vzduchu. A tam tedy jsou dvě možnosti. Buď jsou to ty velké kapky, které sprejuje ten jedna osoba na druhou, na povrch jejího těla, nebo také třeba do úst, na kraj nosu a podobně. To je ten kontaktní přenos. A aerosoly jsou ty, které jsou inhalovány dovnitř do dýchacího ústrojí. Ono totiž na tom způsobu přenosu závisejí, jak strategie, jak se chráníme, ta infekční dávka, tím pádem s tím související vážnost onemocnění vyvolaného tím přenosem. A když bychom se teda řekli, kde je rozhraní mezi těmi velkými kapkami a tím aerosolem, tak podle aerosolové vědy to rozhraní je někde mezi, dejme tomu, 60 až 100 mikrometry a za chvíli vám ještě vysvětlím, proč to rozhraní je u těchto velikostí. Když jsou ty osoby, prosím, nablízko, teď je to, prosím, kontakt nablízko, tak jeden může prskat velké kapky na druhého, anebo také s dechem a malými kapenkami, z nich se vypaří voda, může dostat směrem k tomu druhému
dostatečné množství a malinkých aerosolových částic, jakéhosi oblaku toho aerosolu, který je produkovaný při řeči, kašli, různých dalších aktivitách. A když porovnáme tyhle ty dva přenosy, vezmeme si na pomoc fyziku, která posuzuje ten model spray velkých kapek a posun toho oblaku aerosolu, a měříme, jak je důležitá expozice toho spreje těmi velkými kapkami a inhalace aerosolu, tak zjistíme, že na blízké vzdálenosti, zhruba do půl metru, mohou dominovat ty velké kapénky produkované kašlem, ale i při kašli od půl metru dál už dominuje přenos aerosolu. Na druhou stranu, při řeči, to je ta červená křivka, tady označená talking, tak při řeči od, dejme tomu, 10 cm vzdálenosti mezi osobami, což je velmi extrémně malá vzdálenost, už vždycky dominuje přenos aerosolu. Tak se teďka podíváme, jaké procesy produkují ty naše kapénky, ze kterých se z části z nich stanou ty aerosolové částice, a také, které ty procesy jsou jak významné. A budeme se dívat na třeba kýchání, kašel, řeč, zpěv, křik a dech jako ty mechanismy, kterými to může vznikat. Tady jsou data z práce Linciho a jeho kolegů a další práce, které s tím souvisejí. Výsledek říká, jaký je počet částic produkovaný při zakašlání. Myslím, když člověk jednou zakašle, jako udělá, tak měřeno je rozdělení velikosti takových objektů, které vyletují z toho kašlajícího člověka. Ta škála začíná někde u třetiny mikrometru. Prosím, 50 mikrometrů náš vlas, tak je třetina mikrometru asi 20 našeho vlasu na průměr. A ty největší kapé, tyhle největší částice z kašle jsou někde kolem 2 až 3 mikrometrů, takže někde na... Ne, tam to byla možná ještě menší o něco. Tam to byla setina, nebo dvousetina. Od dvousetiny do dvacetiny průměru našeho vlasu v tomto rozmezí. Vidíme, že ty velikosti jsou typicky od prvních do stovek nanometrů po nějaký mikron, pak to začne klesat. A tohle jsou prosím data z chřipky. To nejsou ještě data z viru SARS-CoV-2. Ale my říkáme, že fyzika přenosu viru chřipky v kapence je stejná jako fyzika přenosu viru SARS-CoV-2 ve stejné kapence. Protože v tomto smyslu to je ekvivalentní proces. A bylo změřeno, že celý počet částic při zakašlání v rozmezí od třetiny mikrometrů do 10 mikrometrů je asi 75 tisíc na jedno zakašlání. A když se měřilo množství živého viru chřipky A, tak v kašli zhruba poloviny jedinců byl nalezen, a to v aerosolových částicích, které v tom rozmezí od 300 nanometrů do jednotek mikrometrů, dejme tomu do 8 mikrometrů. Když se podíváme na řeč, tady jsou měření, které prováděla kolegyně Lidia Moravská na Queensland University of Technology. Na svislé ose na tomto grafu jsou koncentrace, nějak normalizované koncentrace těch částic, které vyletují z člověka, který mluví. A na té horizontální ose je průměr těchto částic v mikrometrech, počínaje 100 nanometry, tedy desetinou mikrometrů, a končí nějakými třeba tisíce mikrometry, tedy zhruba jedním milimetrem. A tady jsou také označené oblasti výskytu těch různých patogenů. A teď tam vznikají na té křivce naměřené tři takové píky nebo vlnky. Jedna z nich, u těch nejmenších částic, je produkovaná, jak mluvíme, praskáním filmu bronchiální tekutiny, tady v těch našich průžkách, kde je nějaká ta voda při tom onemocnění, to tam trošku je tam zánět, je tam produkce větší množství
tekutiny a ta tekutina při průchodu vzduchu praská, vznikají tam nějaké bublinky. Ty vynesené kapénky mají tyhle velikosti někde menší než, no, mikrometr nebo trošku menší. Druhý pík je někde kolem 3 až 5 mikrometrů. To jsou částice, které jsou uvolněné z hlasivek při vibraci. A při artikulačních pohybech, to znamená, když jazyk se nám při řeči dotýká někého patra a naráží na zuby různě, tak to jsou ty velké částice, dejme tomu o 10 mikrometrů výše. Když porovnáme řeč a kašel, na tom horní části dalšího obrázku je to samé, v těch samých osách zobrazená produkce rozdělení velikosti částic při řeči a dole ten spodní část při kašli. Klíčové je, že u té řeči naprosto dominující na počet, 99% počtu těch kapiček jsou od 10 mikrometrů a jenom 1% je větších, u kašle 7% je těch velkých nad 10 nebo 20 mikrometrů. Když bychom se podívali, kolik u té nakažené osoby obsahuje toho viru, tak při jednom, když řekneme anglický výraz hello world, tedy ahoj světe, tak můžeme vyprodukovat až 30 kopií virální RNA v těch produkovaných kapénkách. Když jednou odkašláme, vyprodukujeme asi 20x víc té kapaliny. Ty kapičky jsou větší i víc a do nich může být až 900 kopií toho té virální RNA. Když porovnáme dýchání a řeč, tak na tom levém obrázku na následujícím slajdu je na svislé ose počet částic produkovaných za sekundu, tedy emise nebo intenzita emise těch kapének, a na spodní ose jsou různé aktivity. Nalevo na tom bílém poli jsou dýchání, nosem, ústy a potom hlubší a nakonec je tedy hluboké a rychlé dýchání při nějaké intenzivní fyzické aktivitě. Napravo jsou řečové projevy, tichá řeč a napravo úplně ten nejvyšší sloupeček je, když mluvíme hodně hlasitě a intenzivně. Vidíme, že při té hlasité řeči produkujeme v mediánu asi 10x až 50x více těch kapének za sekundu než při tom dýchání. Když se podíváme na velikosti částiček produkovaných při těchto aktivitách, tak při dýchání střední velikosti kapének jsou někde kolem 3/4 mikrometru a u řeče jsou trochu větší, někde kolem mikronu. Při té hlasice mohou být někde u 1/4 mikrometru. Zajímavostí jsou částice produkované při nějakých hraní na hudební nástroje dechové. A na tomhle obrázku opět na svislé ose na dalším grafu vidíme počet produkovaných částic na litr vydechovaného vzduchu, když tady hrajeme na nějaké typy dýchacích dechových nástrojů. A na té vodorovné ose jsou jednotlivé ty dechové nástroje, které jsou na grafu zobrazené body. Zároveň na stejném grafu jsou pásma rizika přenosu. To bílé a zelené, to je nízké rizikové dole. Potom ta zelené a červené pásmo je takové střední riziko. Nahoře je vysoké riziko, někde kolem těch 300 částic na litr vzduchu. A žluté body jsou tedy při hraní na ten konkrétní nástroj, červené pásmo odpovídá produkci při řeči a zelené při dýchání. Vidíme, že dýchání je spojené s nízkým, na nejvíc středním rizikem, řeči je vždycky minimálně ve středním riziku. Když porovnáme ty jednotlivé hudební nástroje, tak třeba když hrajeme na tubu nebo na flétnu, tak ty produkované kapénky jsou v oblasti toho středního rizika z hlediska množství a nálože virionů, zatímco když hrajeme na nějaký trombón, hoboj nebo trumpetu, tak se dostáváme automaticky do oblasti vysokého rizika emise kapének. Tady byl měřen počet částic, tady v litru vzduchu, velikost byly stanovované spektrometrem APS, to znamená, že ten
ta použitá metoda neviděla menší částečky, které by také mohly mít nějaký vliv, ale v řadě studií se ty menší neměří, což podle mého oslabuje vypovídací schopnost těch publikovaných prací. Ještě drobnost, není řeč jako řeč, ono, prosím, to sami můžete říct ze zkušenosti, že když přijedete někam do Itálie nebo do Španělska, tak ti lidé hovoří s jinou kadencí a když jsem poprvé byl v Itálii pracovně, měl jsem dojem, že mý kolegové, když se bavili spolu italsky, se hádají, oni prostě jenom spolu mluvili a pravděpodobně velmi laskavě. A já jsem se připadal jako na nějakém bojišti, kde po sobě střílí kulometnými dávkami ti protivníci. Zatímco, když jsem v jiném roce byl na pracovním pobytu ve Finsku, tak jsem měl pocit, že držím několika měsíčního bobříka mlčení, protože jediné slovo, co jsem dostal z mých 10 kolegů v kanceláři, byl pozdrav ráno a večer. Z toho usuzujeme, že šíření nemoci může být ovlivněné i tou konkrétní řečí a můžeme to vidět i na poměrně snadném šíření onemocnění v těch jižních, u těch jižních národů, které jako je Itálie nebo Španělsko, kde ty nástupy toho onemocnění vždycky byly velmi prudké, zatímco v té Skandinávii ty křivky byly vždycky trošku plošší. Nechci spekulovat, ale myslím, že zatím může být i to, jak hodně se tam mluví a jakým způsobem. Tady na tom obrázku totiž je vidět, jak různé hlásky různě produkují. Třeba když řeknete dada, tak produkujete jiné množství, než když řeknete vava, nebo papa, nebo mama. A lze tedy odvodit, že mluvčí v různých jazycích produkují nejenom různá množství kapének, ale také budou mít různé rozdělení velikosti a tedy různé množství těch přenesených virionů při za stejnou dobu té komunikace. Další kapitolku té prezentace jsem nazval Závody gravitace s vypařováním a hned vysvětlím, o co jde. My totiž, když mluvíme nebo kašleme, kýcháme, při každé té aktivitě z nás vyletují nějaké kapičky nebo pramenky, tekutiny, které potom praskají a vznikají z nich kapénky. A z těchto kapének vyletujících se okamžitě v tom suchém vzduchu ve venkovním prostředí vypařuje voda, takže zbyde jenom suché jadérko, které je mnohem menší než ta původní kapka. A o ten závod gravitace s vypařováním říká, že ta kapénka na jednu stranu padá k zemi vlivem gravitace a zároveň se vypařuje a jde o to, jestli je stačí vypařit předtím, než spadne na zem, nebo jestli zůstane ve vzduchu, protože potom, jak je malinká, tak už jí ty vzdušné proudy snadno udrží ve vzduchu a ona už nesedimentuje. Podíváme se, proč to tak je. Když se podíváme na velikosti těch objektů, abychom si to s něčím porovnali. Na obrázku je pod mikroskopem snímek lidského vlasu, který má v průměru asi 50 až 70 mikrometrů, podle toho, jak máte ty vlasy tuhé, tlusté, víme, že se velmi tohle to může lišit. Holiči by nám k tomu řekli více. Zrnko písku na pláži, 90 mikronů, nějaký typický rozměr, opět na podobné mikroskopu. Když to srovnáme s částicemi třeba pilovými zrnky, to jsou ty modré kuličky, tak ty mají někde kolem třeba 10 mikrometrů. Na nich jsou menší objekty červené kuličky, to jsou nějaké částice třeba ze spalování, které jsou rozhodně menší než 2,5 mikrometru. A to je na té spíš nadhodnocené tohleto. Ano, prosím, je otázka? Přerušit máme otázku od Zdeňka Wagnera. To se týká předchozí části, kde se teda mluvilo o těch jazycích. Byl testován i vliv aspirovaných a neaspirovaných souhlásek, což má například arabština, perština a indické jazyky? Nevím o tom. Zatím jsem nalazil jen na tu práci, kterou jsem ukázal na předchozím slajdu, kde porovnávali ty různé hlásky a produkce. A tohle to publikovala také Lídia Moravská, respektive její kolega Asady, z Queenslandu. Nevím, nejsem si vědom, že by se detailně porovnávaly ty emise u různých jazykových skupin, ale domnívám se, že k tomu dříve či později dojde. Stačí takhle odpověď? Já myslím, že snad ano. Pokud ne, tak můžeme na konci
přijímat doplňující otázky k cizím. Dobře, děkuji. Takže budu pokračovat. Vrátím se k těm závodům gravitace s vypařováním a k tomu obrázku s těmi velikostmi. Takže ten vlastně něco 50 mikronů. Pilová zanka byla třeba 10x menší, 5x menší. Znovu 10x menší jsou nějaké ty částice ze spalování nebo nějaké prostě částice z těch submikronových oblastí. Když to porovnáme s těmi našimi viry, tak třeba virus chřipky má nějaký střední rozměr 100 nanometrů, to znamená 10 na mikronu. Rinovirus má 30 nanometrů, adenovirus opět podobně jako chřipka, asi těch 100 nanometrů. Ten náš virus SARS-CoV-2 má s tím lipidovým obalem a s troškou na tom asi 120, takový ten horní, ten průměr, včetně těch peplomerů, které z něj trčí ven, něco kolem třeba 120 nanometrů. Já se s dovolením trošku ještě napiju. A teď tedy ten virus nikdy v tom vzduchu není nesen jako nahý, že by byl sám. On původně vždycky letí v nějaké kapénce. Tady je ta kapénka, v které je zobrazený ten virus. Samozřejmě většinou ta kapénka je ještě jako dost větší než ten virus, třeba 10x nebo 100x, ale aby se nám to vešlo na ten slide, tak to je přiměřeně velikostně upravené. A ty kapénky tady mohou být někde od 200 nanometrů třeba do 100 mikronů, takže mají velký rozsah. Samotný virus má něco přes 100 nanometrů. To, jak je velká ta kapénka a pak ta vzniklá částice, tak určí, jak dlouho to poletí, jak daleko to doletí, jak rychle se to usadí na povrchu, kde se to deponuje případně v našem dýchacím ústroji, jestli to jde chytit respirátorem nebo rouškou a jak snadno. A je třeba říct, že fyzika je stejná pro všechny respirační patogeny a tedy také pro všechny viry, protože jsou vždycky v nějaké té respirační tekutině a ta je obalí, takže zvenku ta kapénka neví, jestli je v ní adenovirus nebo rinovirus, kapénka prostě letí, vypařuje se z ní voda. A když porovnáme ten virus SARS-CoV-2 proti třeba spalničkám nebo jiným virům, tak se liší pouze virovou náloží v těch kapénkách, rychlostí inaktivace toho viru v těch kapénkách a těmi lokalitami, přes které se to do toho organismu dostane potom, třeba u toho viru SARS-CoV-2 je to jakýsi receptor ACE2, kam ten virus vstupuje a kudy potom jde do té kopírky, do té naší buňky, aby si skopíroval svou genetickou informaci. A s tím také souvisí ta potřebná infekční dávka. Konečný rozměr závisí také na konečné vlhkosti vzduchu a vysvětlím proč. Na začátku, když ta kapénka vyletuje z našeho organismu, tak my při vlhkosti, relativní vlhkosti 100% a teplotě 36 stupňů vyletí do chladnějšího vzduchu, ale také mnohem sušího, je mnohem méně vody. A dochází k vypařování vody z toho objektu, který obsahuje kromě vody a viru také nějakou sůl, třeba chlorid sodný například, a nějaké proteiny, může tam být nějaký enzym, třeba když to byly sliny, tak to bude nějaká amyláza například. A podle toho složení dochází k nějakému vypařování té původní kapénky, kdyby třeba měl původní 10 mikrometrů, tak může třeba na konci skončit už 4 mikrometrů. To prosím je hypotetický případ, může se toho vypařit nejen víc a potom to bude menší. Může to být nám hustší, kdyby to byl třeba nosní hlen při kýchání, tak tam té vody není tolik a ten výsledný objekt bude podobně velký jako ten počáteční. Takže ten počáteční a koneční rozměr, jednička je počáteční rozměr a může to jít třeba na 40% původního rozměru, může to jít na 10%, může to také jít třeba na 60 nebo 70, záleží na složení počátečním a na té vlhkosti vzduchu. A když se podíváme na celý soubor kapének, charakterizovaný tímto rozdělením velikosti, které si můžete představit, jako když ve škole děti v jedné třídě jsou různě velké, jsou tam malé děti a středně velké a největší, tak podobně tady ty kapénky mají nějaké rozdělení velikosti. Ovšem, jakmile to vyletí z úst tak, nebo nosu, tak se začne voda vypařovat. Ty největší, větší než třeba 50-60 mikrometrů,
stačí spadnout zpravidla na zem a už přestanou viset v tom vzduchu. Ty menší se stačí vypařit vodu a zůstanou tak malé, že v tom vzduchu budou viset jako aerosolová částice, protože už to usazování bude příliš pomalé. A jde tady o to, že to původní rozdělení velikostních kapenek se po odpaření vody výrazně změní, ty velké kapky zmizí z toho rozdělení a ty malé zůstanou ve vzduchu jako aerosol. Abyste si uvědomili, jak pomalu se to usazuje, například, kdyby ten virus byl samotný a ta částečka dostala pouze ten virus o velikosti 100 nanometrů, takový objekt má sedimentační rychlost přibližně 1 mikrometr za sekundu. To znamená, že uletí ve vzduchu 1 metr za milion sekund. Milion sekund, když vydělíte počtem sekund za den, zjistíte, že to bude ve vzduchu. Ten metr to urazí asi za 11 dní. To znamená, že ty částečky jsou v tom vzduchu v podstatě trvale, dokud někdo je nevdechneme, protože ty rychlosti vzdušných proudů v místnostech jsou vždycky vyšší než ta rychlost sedimentace, kterou ta kapénka padá směrem k zemi. Samozřejmě nás zajímalo, jak velké jsou skutečné rozměry těch objektů pro ten virus SARS-CoV-2, protože teprve tehdy můžeme se zabývat tím, jak se to má zachycovat například. Tak neexistuje moc dat, je prostě práce Liu a jeho kolegu, kdy měřili velikosti těch částeček obsahujících viriony SARS-CoV-2, sledovali tedy metodou PCR množství RNA toho viru a bylo to v nemocnici v městě Fangchang v zóně B, v zóně C a ještě na přechodných místech. Ve dvou případech to byly místnosti, kde se odkládají použité respirátory. A po třetí to bylo na lékařském pokoji. Ty odběry probíhaly na takzvaný kaskádní impaktor, jehož princip zde nemám čas vysvětlovat, ale předkládám vám k věření, že je schopen rozdělit ty částice do různých tříd podle velikosti a stanovit množství toho viru v těch jednotlivých třídách. Takže v tom jednom prostoru byly nalezeny viriony v částečkách, nejvíce v částečkách někde v prvních stovkách nanometrů. V druhém prostoru dominovaly velikosti někde od půl mikronu do mikronu a potom ještě pár trochu větších. Na tom lékařském pokoji byl celá škála velikostí těch částic viriony, protože asi tam byl taky větší provoz těch lékařů, těch sester a tím pádem docházelo i k nějaké resuspenzi a těch částic tam bylo ve vzduchu víc různých velikostí. Teď se dostáváme k tomu, čemu říkám případ vosího hnízda. Ještě předtím vás trošku napnu, protože se potřebuji znovu napít. Nejde o to, že když... Představte si, že máte nějakou starou chalupu nebo nějaký dům na venkově a tam přijedete s rodinou a zjistíte, že si tam vosy po dobu vaší nepřítomnosti vybudovali hnízdo a nějaký člen vaší rodiny je alergik a vy se bojíte, aby nedošlo k tomu, že by dostal ten člověk vosí žihadlo, protože by to mohlo být spojené s nějakým negativním projevem. Třeba moje maminka byla alergická na vosu a když dostala žihadlo, tak jsme ji museli jít do nemocnice, do Benešova. Takže to tedy není hypotetický případ, můžete to stávat docela často. A když to hnízdo najdete, tak máte různé způsoby, jak se těch vos zbavit, pokud se jich chcete zbavit. Jedna možnost, kterou já jsem jednou taky použil, je, že vezmete smeták, ty vosy z toho hnízda vydrážíte smetákem a potom běháte po zahradě a po jedné ty vosy chytáte do nějakých prostě sítek nebo je plácáte plácačkami na površích, na které přisedají. Vy řeknete, to je bláznivý nápad, přeci je mnohem snazší vzít třeba nějaký sáček, to hnízdo do toho sáčku sklepnout a potom zlikvidovat všechno najednou. A o tom mluvím, když mluvím o tom případu vosího hnízda. Přeci je mnohem snazší ty naše vosy, v tomto případě kapénky s potenciální nákazou, protože nikdo z nás nevíme, kdo jsme nakažení, kvůli tomu asymptomatickému nebo presymptomatickému přenosu, tak je mnohem snaží chytit ten virus přímo u zdroje,
toho člověka do té roušky nebo toho respirátoru, než to nechat rozletět po prostoru a potom se zabývat těmi rozletěnými vosami, v našem případě aerosolovými částicemi, které hodiny a dny poletují po těch vnitřních prostorách, v kterých se většinou pohybujeme. Samozřejmě jsou udělané experimenty kolegyně Nancy Long, kde z jejíž práce zde cituji, ale učil jsem si její obrázek, jenom jsem tam jako dopsal české popisky. Ona sledovala počet kopií viru ve vzorcích, buď vzala výtěr z nosu nebo výtěr z krku. Prosím, všimněte si, že na svislé ose jsou počty kopií v logaritmické škále, takže dole je 1 a nahoře je 10 na 10. Není to tedy lineární škála a logaritmická, protože jsou tam obrovské rozdíly. V nose byly nalezeny nějaké ve středních hodnotách miliony kopií viru ve vzorku výtěru z nosu. U výtěru z krku jsme z milionu dole na 10 000. Pokud jsme se zabývali, nebo oni se zabývali kapénkami, epidemiologicky teda kapénky budou ty větší než 5 mikrometrů, my víme, že to není pravda, ale tohle to vyšlo v Nature Medicine, je těžké měnit jejich názvosloví, když to bylo přijato v tomto názvosloví, tak s ním budeme pro tento slide pracovat. Ty kapénky, které byly, ve kterých byl ten obsah viru sledován, obsahovaly řádově něco mezi 100 a 1000 těch kopií viru, s tím, že ve 2/3 vzorku nebylo nic a ve 1/3 byly nějaké tyhle ty množství. Pokud si ten člověk dal nějakou roušku před ústa, tak se snížil počet těch objektů, v kterých něco bylo nalezeno, ze 30% na méně než 10% a došlo tedy k výraznému snížení počtu vylučovaných kapének mimo tu osobu, myslím za tu roušku. Když ovšem měřili obsahy v aerosolových částicích, tedy těch menších než 5 mikrometrů v jejich případě, tak bez roušky našli v těch aerosolových částicích u poloviny osob někde mezi 100 a milionem virionů ve vzorku. U druhé poloviny tedy bylo pod detekčním nervitem nebo na něm. Zatímco, když se ten člověk vzal roušku nebo respirátor, tak ten počet poklesl asi o řád, to znamená asi 10x nebo něco mezi 1 a 2, takže došlo k výraznému snížení. Tady v tom případě se jednalo o měření na viru chřipky H1N1. Když podobný pokles viru náhoře sledovali stejní autoři, tedy Nancy Loing a její kolegové v Marylandu na koronavirech, ale tedy na těch předchůdcích, ne na tom našem viru SARS-CoV-2, ale na jiných koronavirech, které jsou podobně vypadají, jsou podobně velké, tak zjistili něco podobného. Na výtěrech z nosu bylo tady třeba 10 na 8, tedy 100 milionů kopií ve vzorku, u výtěru z krku třeba něco mezi 10 a 100 tisíci, u kapének velkých byly nějaké stovky na části vzorku, za rouškou už nic, a u aerosolových částic byly stovky až tisíce na části vzorku a za rouškou opět nic. Z toho se usoudilo, že ty roušky mohou výrazně snížit šíření nákazy z té nakažené osoby. Na dalším slajdu vidíme, jak působilo nasazení roušek v nějaké komunitě, to je v práci Liu. Teď si nejsem jistý, myslím, že to bylo v Hongkongu, ale když tak mě opravte, protože těch prací, které mi přišly v poslední době rukama, jsou stovky a nepamatuji si všechno. Nicméně tady ti autoři sledovali, 15 dní před nástupem roušek byly nějaké střední počty nakažených a potom po nasazení roušek začaly ty počty nakažených klesat, ten trend byl setrvalý. Z toho se také usuzuje, že i v té komunitní ochraně ty roušky výrazně pomáhají. Vznikla v mezičase otázka, jestli stačí mezi lidmi udržovat tu vzdálenost 2 metry a my už teď asi známe odpověď, že to dostatečné nebude.
na to, aby byl člověk ochráněný od nákazy od jiného člověka. Experimenty v tomto případě krásné udělala kolegyně Buriba z MIT a já teď se podívám, jestli dokážu spustit ten YouTube a nevím, jestli to dovedu, ale kdybyste tenhle ten link, já jsem to asi nedokázal tady udělat, doma mi to fungovalo, tady jsem to nevyzkoušel, ale na dané webové stránce je krásný záznam těch oblaků, které šíříme kolem sebe. Oni použili takové nasvícení, aby byly vidět ty obláčky, které ty osoby produkují. Technická poznámka. Ano. Link se dá potom dát na našem YouTube kanále do popisku pod... Dobře. No, tam mluvíme a budou si to moci vidívat. Děkuju za technickou poznámku, to tak uděláme. Teďka by to stejně zdržovalo, než bych to dokázal rozjet. Nebudeme to dělat, ale na webu je spousta takovýchhle záběrů, kde je vidět, jaké množství kapének vylučujeme. Tady ty dva osoby spolu mluví a je to skutečně jako kdyby na sebe chrlili oblaka aerosolu, jenom ta částečky jsou tak malé, že v normálním světle to prostě nevidíme. Tady to bylo velmi, velmi dobře nasvícené a byl použitá takzvaná Schlieren technik, která umožňuje krásnou vizualizaci i těch malých objektů. Na snímku z prezentace kolegyně Lidie Buriba, kterou publikovala v New England Journal of Medicine před pár lety, tady máme Lidie přímo na snímku z toho Vimea, kde jsem to skopíroval, tak je vidět osoba, která produkuje oblak těch emitovaných kapek s tím, že ty největší kapičky z toho oblaku vypadávají gravitačně, ale jinak ten oblak putuje dál, ne jako samostatné kapénky, ale jako tedy obláček nějakého kouře. Můžeme to připomínat, když někdo kouří, tak prostě z něj jdou ty obláčky vydechovaného kouře po tom, co část z něho se usadila v dýchacím ústroji toho kuřáka. Kolegyně Buriba prokázala, že ty 2 metry, naše představa, že po 2 metrech už to nemá vliv, je nerealistická, měla prostor, na kterém měřila, byl dlouhý 8 metrů, ona prostě nemohla měřit dál, nicméně ten prostor byl dobře nasvícený, byl to nějaká temná místnost, minimální reflexy a z jejího videa je vidět, že ještě asi 7 metrů na 8 metrů od té osoby prostě letí ten obláček produkovaný tou osobou, která byla na levém kraji toho snímku. A ten oblak se šířil turbulentně, všechno to tam míchalo, vrtělo, takže prostě výsledek je, že ty částice v tom turbulentním oblaku doletí mnohem dál, než kdyby se pohybovaly jako samostatné kapičky, protože to na sebe ten oblak působí navzájem. A když potom stejná autorka posuzovala energii dodanou tomu oblaku při různých aktivitách, jako je hovor, dýchání, různé druhy zpěvu, kašel a kýchání, tak ukázala, že směrem doprava na tom obrázku roste hybnost udělená tomu turbulentnímu oblaku. Takže při hovoru a dýchání se pohybujeme v laminární oblasti, v oblasti, inženýři by řekli, nízkých Reynoldsových čísel, takže tam se to dobře separuje a ty kapénky potom se pohybují více samostatně po chvilce od emise. Při zpěvu už je to v oblasti přechodové, zatímco při kašlání a kýchání ten oblak je vysoce turbulentní. A tady ještě snímek, který ukazuje, jak při tom šíření toho oblaku, co se stane, když se nasadíme tu roušku, totiž dojde k tomu, že my zachytíme velké procento těch velkých kapének v té roušce kolem otvory, kolem brady a nosu, směrem dolů a nahoru zejména a někdy i kolem uší do stran, od nás vyjde oblak těch nejjemnějších aerosolových částic, ale klíčové pro tu komunitní ochranu je, že nedojde k přímé emisi směrem k tomu druhému člověku, takže dojde k významnému naředění a tím se výrazně třeba o řád nebo o dva sníží virová nálož inkasovaná tou druhou osobou, takže se tím potlačí šíření té nákazy. Když tedy bychom chtěli porovnávat ty roušky, jako já mám tady takovou roušku doma ušitou
A nebo nějaké profesionální chirurgické roušky, jako je tahle ta modrá, a nebo třeba nějaký profesionální respirátor, v tomto případě třídy FFP2, to si nasadím, tak prosím, nestačí, jakou má ten respirátor třídu, důležité je, aby nám to dobře sedělo na tváři. My to, tyhle ty materiály od března v naší laboratoři testujeme. Máme k tomu účelu postavenou takzvanou filtrační trať, kde máme generátor monodisperzního aerosolu. Měříme koncentraci toho aerosolu před daným filtrem, tady jeden filtr a za filtrem. A porovnání těch dvou čísel určíme, jak dobře nám ta rouška nebo respirátor ten náš aerosol zachytává. Naše aparatura má dvě varianty. V jedné variantě vysekneme z toho materiálu kroužek o průměru asi do 2 palce, 47 mm konkrétně, takovou raznicí, tu vložíme do filtrační trati, generátor aerosolu na prostředním snímku a napravo dole je část detektoru, které měří koncentrace částic před a za filtrem. Druhá varianta je měření na hlavě, kdy máme figurínu nebo horní část figuríny, která je vybavená čerpadlem umístěným, nebo které ústí do dutiny ústní té figuríny. My na tu figurínu vložíme nějaký respirátor nebo roušku, zavřeme bednu, ve které to je celé upevněné, utěsněné, a tu bednu naplní naším testovacím aerosolem a vdýchacím ústrojí té figuríny zjistíme koncentraci, která tam prošla do toho dýchacího ústrojí, a porovnání těch čísel opět zjistíme, jaká je účinnost. Jak to tedy vyšlo? Ještě, jak to vyhodnocujeme? V tom generátoru aerosolu vyrobíme aerosol jedné velikosti, například řekněme 30 nanometrů, kdyby to byl nějaký ten adenovirus, a změříme před filtrem třeba 100 částic z této velikosti a za filtrem třeba 5 částic stejné velikosti. Znamená to, že filtr zachytil 95% a 5% jim prošlo. Tady je P, je takzvaná penetrace nebo průnik, říká, kolik tím filtrem prošlo. Druhá možnost je, řekneme, kolik se zachytilo na filtru, pak bychom mluvili o takzvané filtrační účinnosti. Tu uvidíme na následujícím slajdu, kde porovnáme výsledky improvizovaných materiálů roušek, které jsme získali někdy v březnu a v dubnu tohoto roku. Zkoušeli jsme různá trička, bavlněná, utěrku na nádobí, šálu, mojí tedy kapesníky, pytlík do vysavače, odličovací tampony a podobné materiály. A na obrázku vidíme na vertikální ose filtrační účinnost, tedy kolik se toho zachytilo. Stovka znamená, zachytilo se všechno, nula znamená, nechytilo se nic. Na té horizontální ose je velikost částic, začíná u 10 nanometrů, měření bylo od 20 nanometrů přes 100 do 400 nanometrů. Je tam vždycky na té křivce asi 9 bodů experimentálně stanovených z toho našeho měření. A virus je označený tím růžovým pásmem někde mezi 80 až 150 nanometry. By byl ten virus, kdyby byl umytý. My jsme v tom březnu dubnu nevěděli ještě, jak to je velké v realitě, takže jsme měřili, jako kdyby ten virus byl sám a ty nánosy na něm byly zanedbatelné. Dneska víme, že je to trošku větší, ale na kvalitě těch výsledků se nic nezmění. Jde prostě o to, že v oblasti těchto velikostí, někde kolem těch stovek nanometrů, ty účinnosti běžných improvizovaných materiálů, těch triček a šál, jsou někde v prvních desítkách procent, mezi 10 a dejme tomu 30%. Jediná křivka, tady ta růžová z trojúhelníčky, je lékařská rouška nebo chirurgická rouška, to je právě tahle ta modrá, kterou jsem vám už před chvilkou ukazoval. Materiál této roušky skutečně má velmi slušné účinnosti záchytu, přestože její primární účel je, aby lékař nenakazil pacienta, kterého například operuje. Je ovšem důležité, aby, když máme respirátor, profesor, jako je třeba tento FFP2 respirátor, tak je důležité, aby dobře těsnil na obličej, aby nebyly mezi tváří a tím respirátorem mezery, nebo byly minimální.
ukáže na výsledcích, to je typický výsledek, my jsme měřili za ty dobu asi 75 nebo více modelů různých respirátorů, které sem přišly do České republiky. A zatímco materiál toho respirátoru má účinnosti lepší než 99%, a když zalepíme respirátor na obličej figuríny páskou a zalepíme i ten výdechový ventilek případný, dostaneme se jen třeba o 2% hůř. Když ventilek neutěsníme, klesá účinnost ze 100% na 94, nebo z 99 na 94. A pokud to nepřilepíme na tvář té figuríny, tak se zřídka dostaneme někde k 75% účinnosti záchytu. Já vysvětlím, proč to je. Když ten virus, i když je obálný trošku nějakého těch solí a toho zbytku proteinu, letí kolem tou štěrbinou mezi naší tváří a hranou toho respirátoru, tak štěrbina o tloušťce dvou našich vlasů je pro ten virus stejně velká, jako kdybyste měli auto a jeli jste po dálnici, která má 100 jízdních pruhů a na levém svodidle by byla ta vaše tvář a na pravém svodidle 100 pruhů napravo by byl kraj respirátoru, prostě pro ten virus to je široká dálnice. Vůbec si nevšimne, že jsou nějaké svodidla na krajích. Takže pokud to na té tváře netěsní, nevěřte tomu, co vám říká výrobce o třídě záchytu, prostě to bude fungovat zhruba jako dobře ušitá domácí rouška ze dvou vrstev bavlny, případně ještě s nějakou doplňkovou vrstvou, která by tu filtraci mohla zlepšit. Poslední otázka je... Jednu otázku, pardon, mám tu otázku od Petra Batonoška. Jak je to s aerosolem u plynových masek? Zabrání filtry v plynových maskách veškerému aerosolu? Když jsem byl na vojně jako chemik v chemickém vojsku, měli jsme plynové masky, které také byly uspůsobené, měly filtry na částice, používaly se nejlepší filtry, dneska bychom řekli HEPA filtry, které zachytí nebo propustí maximálně jednu částici třeba ze 100 tisíc. A to jenom u té velikosti, kde je největší propustnost. Takže nezachytí všechno, ale jsou o tři řády lepší než to, co používáme ve formě těch jednorázových respirátorů FFP3, jako je třeba podobných tomuhle, co mám na tváři. Stačí odpovědět takhle? Doufám, že ano. Já myslím, že... Když tak ještě budou dotazy na konci, tak si můžeme pár věcí... Dobře, děkuju. Poslední otázka, kterou se chtějí tady zabývat, než skončíme, je, s čím jsem setkával během té doby, kdy nám telefonovali lidé a ptali se na způsoby, jak se tím virem poprat přes nejrůznější dezinfekce používané perorálně i jinak, přesto, že by se ty roušky dávaly do nejrůznějších solných roztoků a podobně, tak jedna z otázek byla, jestli by to nešlo vrazit do mrazáku. A protože na tuhle otázku máme odpověď kvantitativní, můžeme se na to podívat, jak dlouho ten virus přežije, když je ve formě aerosolu. Když porovnáme viry SARS-CoV-2 a SARS-CoV-1, vyjde to podobně, poločas života těchto virů v aerosolu je něco přes hodinu, ale jsou naměřené případy, kdy ještě po 16 hodinách v tom aerosolu byl nalezený aktivní tedy virus, ve smyslu, že nejenom obsahovalo to virální RNA, ale ten virus byl schopen nakazit, měl aktivní ty teplomery, ta místa, kudy se připojí na náš receptor ACR2. Kolegové Van Dormalen a další, a Schuit a jeho skupina, měřili, jaký má vliv sluneční svit na degradaci toho viru v aerosolu. Když byla tma, tak teprve po hodině došlo za pokojové teploty k poklesu aktivity ořád, tedy těch koncentrace těch živých virionů, které jsou schopny se množit. Při běžném slunečním svitu v době rovnodennosti jarní, nebo blízko rovnodennosti jarní, nebo podzimní, kdy toho svitu je poměrně málo, ale nějaký už je, tak
došlo k té degradaci zhruba během 20 minut, asi o ten řád v aktivitě. Zatímco v době slunovratu letního, kdy jsou maximální intenzity slunečního záření, tak za 6 minut ten virus v podstatě nebyl schopen už dál přežít. Takže na to má velký vliv teplota a to je také důvod, proč se teďka mluví o druhé vlně, o tom, že to je hodně odlišné na podzim a v zimě a v těch letních měsících. Prostě je to proto, že svítí mnohem méně slunce a ten virus dneska přežije mnohem déle a mnohem neznamená o 10%, ale mnohem znamená řádově déle než v letních měsících. Když bychom porovnali ještě třeba přežití v hlenu nosním nebo v kapalině ve slinách, tak při pokojových teplotách a vyšších teplotách kolem 35 stupňů to přežije, to jsou ty červené křivky, klidně 24 hodin nebo aspoň 16 hodin, zatímco v chladu to přežije mnohem víc ve 4 stupních a někde v ledničce klidně 48 hodin v obou těch tělních tekutinách. A k těm příkladům se asi už nedostaneme případně po otázkách, protože jsem na nějaké hodině od začátku a nechtěl bych zbytečně vás obtěžovat déle. Takže vám ty poslední 4 slajdy přeskočím. Poděkuji svým kolegům z laboratoře, kteří mě motivují, abych přednášel, svým učitelům Bill Heinzovi za jeho učebnici Aerosol Technology a Philovi Hopky, který mě učil, když jsem byl ve Spojených státech, tak jsem chodil na jeho přednášky. Svým studentům, kteří mě poskytují zpětnou vazbu na to, jakým způsobem přednáším. Grantovým agenturám, že ještě pořád jsou ochotné investovat do výzkumu v oboru aerosolu. Účastníkům vynikajícího workshopu o přenosu onemocnění COVID-19, já už jsem se zúčastnil online, a který se konal koncem srpna tohoto roku na americkém National Institute of Health. Kolegovi Jurovi Kostikovi za pomoc s grafikou téhle prezentace, až bez něj bych to nezvládl, a vám děkuji za pozornost. Já děkuji Vláďovi Ždímalovi za velmi zajímavou přednášku, poslouchala jsem bez dechu. Doufám, že i vy také. Pokud máte teď nějaké otázky, tak ještě neváhejte v následujících 2 nebo 3 minutách je položit prostřednictvím chatu, nebo jenom do toho chatu napsat otázka, já vás pak třeba můžu vyzvat k položení té otázky jak si přímo vás. Já jsem si teda jednu otázku poznamenala na začátku, když jsi mluvil o tom, že doktor Fauci ve své prezentaci řekl, že nedochází k přenosu ze zvířat na člověka, ale obávám se, že tohle se asi v poslední době změnilo, když si teď vlastně vybavím zprávu celkem nedávno z Dánska, kde teda vybíjí miliony norků, aby nedošlo k přenosu zmutovaného viru na člověka. Máš o tom nějaké zprávy, anebo to je teprve příliš čerstvé na to, abychom o tom mohli něco vědět? My o tom viru ještě pořád toho nevíme dost. Když doktor Fauci tu přednášku 26. srpna říkal na tom semináři o přenosu onemocnění, tak ta data ještě nebyla k dispozici a on to říkal v dobré víře, že o těch přenosech mezi zvířatem ze zvířata na člověka se zatím neví, nebo jsou to prostě zanedbatelné počty. A teď ta data z Dánska říkají, že může docházet nějakému konkrétnímu přenosu z nějakého živočicha na člověka. On neříkal, že to není možné, on říkal, že zatím to prostě nebylo prokázané. Takže to není v rozporu, prostě ty znalosti přibývají. Když jsme začínali, jak jsem říkal, v půlce března, tak jsme vycházeli ze snímku z elektronového mikroskopu, který ukazoval, že virus SARS-CoV-2 je plus minus 100 nanometrů v průměru. Dneska, když se bavíme o tom, jaká je reálná velikost částic, které ten virus obsahují, tak dejme tomu od toho srpna nebo září, víme celkem s jistotou, že ty částečky budou trochu větší, protože tam ta sůl a ten hlen bude v množství, které to třeba zvětší na 2x nebo tak. Takže ten obrázek se trošku zpřesňuje, jak postupně přibývají publikované práce.
Zároveň přibývá prací, které jsou stahovány z časopisů, protože se ukáží jako výstřely naslepo nebo nepotvrzená data. Zažil jsem několik případů, kdy jsem sám byl recenzentem článků, které potom byly staženy z prestižních časopisů typu Lancet nebo Nature Medicine, protože se ukázalo, že ten experiment byl prostě poškozený, že tam byla nějaká vada a v tom spěchu, ve kterém se lidé snažili publikovat, tak se na ní nepřišlo a přišlo na to až recenzenti a potom tomu autorovi bylo doporučeno, aby raději tu publikaci stáhl, případně ji upravil a publikoval ji po korekturách. Děkuju. Já v četovacím okně nevidím žádné další otázky, ještě si to ověřím, ale nejsou tady. Je tady jedna o ty Makeše. Jak závisí průběh nemoci, závažnost onemocnění na místě záchytu virových částic v těle? Tohle to hodně souvisí s tou aerosolovou cestou, nebo s tím, jakým způsobem to člověk inkasoval. Zdá se, že klíčové je, jak rychle člověk inkasuje tu potřebnou infekční dávku. Když se to rozloží do nějakého delšího času, tak pravděpodobně ta nákaza bude mírnější, než když to dostane naráz během nějaké krátké doby. Já to přirovnávám případu, když nějaká armáda by obléhala město a prostě v delší době by po jednom vojákovi posílali k hradbám toho města nějaké útočníky a ti útočníci by lezli po žebříkách na to město a ta obrana města by ty útočníky postupně likvidovala, buďže by na ně něco vylili z hradeb, nebo by je po nich střelili něčím, nebo by je třeba ten žebřík odhodili od té hradby a tím by zabránili útoku v daném místě. Zatímco ta velká virová nálož se dá přirovnat k tomu, když nějaká jednotka silná vojáků by na slabém místě toho opevnění prostě prorazila a to město by tam nemělo dost kapacit, aby se ubránilo. Podobně to je, když dostanete na jedno místo, na nějakou tkáň, kde je hodně těch receptorů, velké množství virionů, ten imunitní systém může reagovat špatně, buď nedostatečně, nebo naopak nepřiměřeně silně a zdá se, že v těchto případech jsou nejvážnější průběh nákaz. Když jsou velké virové nálože, které ten člověk inkasuje za velmi krátkou dobu. Stačí takhle? Nebo ještě tam byla pozor, tam byla ještě otázka na tu lokalitu. Lokalita toho, kam ty viriony dopadnou, určuje pravděpodobnost, s kterou ten virus najde daný receptor. Protože samozřejmě, když ten virus přijde do místa, kde žádné receptory nejsou, tak je pro něj těžké někde se namnožit. Zatímco, když ho vdechneme a on se deponuje na místo, kde je těch receptorů hodně, tak se ho namnoží snadno. Podle těch prací, co jsem četl, tak velké množství těch receptorů třeba jsou na kraji nosu, na posledních 2,5 cm nosu na vstupu, takže tam je jedno rizikové místo. I v ústní dutině jsou tyto receptory a potom třeba kolem mandlí nebo tady u hrtanu. A další vysoké, prostě poměrně hustoty receptorů AC2 jsou v dolních cestách dýchacích někde v průdušinkách. Takže přesně si to teďka nepamatuji, ale ano, závisí na tom, kde se to usadí. A o tom, kde se to usadí, rozhoduje velikost těch částic, proto je právě tak klíčové znát rozměry těch částeček, které ty viry nesou, protože pravděpodobnost depozice v dýchacím ústrojí v nějakém místě je funkcí, závisí na tom, jak ta částice je velká. A nechci teď k tomu dělat další přednášku o depozici v dýchacím ústrojí člověka, ale je to tak nelineární jev, až člověk je překvapený. Nečekali bychom, že jsou ty rozdíly tak obrovské. Děkuji, máme tady ještě jednu otázku. Dobrý den, od Lenky Suchánkové. Dobrý den, jak velkou částí přispívá přenos z infikovaného povrchu k nákaze člověka? Pamatuji si, že je poměrně malý, ale v souvislosti s apelem na dezinfekci povrchu je to mírně matoucí. Když se zaváděly na jaře ty a apelovalo se na ty dezinfekce, vycházelo se z toho, že se může jednat o respirační patogen, který se bude šířit intenzivně přes povrchy. Takové patogeny existují a
V takovém případě, možná bych řekl jako příklad tyfus nebo třeba salmonelu, kdy prostě víme, že tam ty cesty jsou jiné než tady v tom případě. A tam je potřeba mít vydezinfikované povrchy, nejrůznější, nejenom na klikách, ale třeba na toaletách. Podle toho, který to je patogen, tak ty dané povrchy jsou důležité. Tady u toho patogenu se nevědělo, kudy to půjde do toho těla, takže se na základě principu předběžné opatrnosti prostě začalo mimo jiné také dezinfikovat povrchy. Dneska po půl roce můžeme konstatovat, že nemáme přímé důkazy experimentální o přenosu tohoto konkrétního patogenu kontaktem s povrchem. To prosím neznamená, že ty kontakty neexistují, tento přenos není možný. Jenom zatímco máme dost důkazů, které jsem vám teda neměl čas dneska předložit všechny, ale je dost důkazů o přenos s těmi kapénkami a tím aerosolem, nejsou důkazy třeba pro přenos přes odpadní vody, přestože to není vyloučená cesta, tak také nejsou důkazy o těch přenosech přes povrch. Ono se jenom ví, že ta částečka s tím virionem na tom povrchu může nějakou dobu vydržet, že když to je venku a svítí slunce, tak to vydrží méně než v zimě třeba. Když je to vevnitř, tak to se vypařuje jinak rychle, než když je to venku. Takže takovéhle věci se ví. Ví se, jak dlouho to na různých površích kovových a plastových to přežije. Takové práce jsou od toho dubna někdy už publikované o tomto konkrétním viru. Nicméně, jak říkám, není přímý důkaz přenosu povrchem. Ale já tím nechci, že nejsou. Prostě nejsou prokázané. Stačí takhle? Já myslím, že ano. Žádnou další otázku už nevidím. Už je čtvrt na jednu. Já myslím, že už všichni čekáme i na oběd, i když nás tahle přednáška, myslím, velmi nasytila znalostmi. Tak já bych teď ráda Vláďovi Ždímalovi ještě jednou poděkovala. Děkuji i vám za pozornost. Pro ty z vás, kteří jste se připojili trochu později během přednášky, ještě doplňuji informaci, kterou jsem říkala na začátku. Tato přednáška je nahrávaná a bude velmi brzy zveřejněná na YouTube kanále našeho ústavu, takže pokud jste o něco přišli, tak si ji můžete pustit znovu a případně ještě klást otázky v komentářích pod tím videem. Rádi na ně odpovíme. Děkuji vám za pozornost, přeji všem dobrou chuť k obědu a těším se zase někdy při jiné příležitosti. Naschledanou. Já vám také všem děkuji za pozornost, děkuji ještě Magdě Bendové za moderování a Mirkovi Fridrichovi, našemu ITíkovi, který mi poskytl dokonalou podporu obrazem i zvukem, takže jsem se o to nemusel starat a mohl jsem se soustředit na to, co budu říkat. Takže všem děkuji a naschledanou.